Tak a teď už je nejvyšší čas, abych uvedl svého zahraničního hosta. Tentokrát je to mladá, zajímavá zpěvačka z Německé demokratické republiky, kterou už možná mnozí znáte. Já jsem se s ní seznámil za svého hostování v Berlíně. Když jsme spolu mluvili tedy o naší práci, tak ona mě předváděla takovou zajímavou situaci. Představte si koncert. Hlediště úplně vyprodáno. Ale zpěvačka má rýmu. Co má dělat? No přece musí zpívat. Jak? To uslyšíte. Ninu Hagen. Thank you.
Ninu Hagen.